to potřeba v té jedné vejšce, aby to bylo možná, že by to chtělo až sem, aby to bylo v té jedné vejšce tohle. Ale zase, kolmo nahoru musí dojít ven. Kříží se, musí dojít ven. Ano? A zase je jedno. Mě spousta lidí říká, já nevím, jestli má ustříhnout levej nebo pravej. No tak ustříhněte, který, a když to zahušťuje, no tak vidím, že toto roste blíž k tomu, no tak vystříhnu tento, aby měl prostor. Jo? No. A ten je teda narobovaný, tak ten necháme, ať má z tohle. No. A teď teprve teda až udělám dokola a vidíte, že nic nezakracuju. To, že si to tady potom pod tím ovocem ohne, tak já to můžu zakratit třeba za 2 roky. Ale tady někde. Ale ty kosterní větve jsou založeny perfektně, že i když se to tady ohne, tak se ohnou jenom ty krátké koncový, ale ty kosterní větve se neohnou. Proto je ten vychovnařez dělaný na to, aby ty kosterní větve nejdřív zesilily, aby mě drželi, vlastně proto se říká kostra, aby to drželo. Jo, drželo ten tohle. A protože toto je blízko, takže toto dám taky ven. No a tady už si potom můžu dovolit udělat ten šitý vřez. No a tady se nebojím to vzít takhle hluboko a i když to tady bude, i když to tady uděláme z toho jeden terminál a zase to si střihnu, toto je už poměrně dobře položený, tak to nemusím, ale zase ten terminál v tom úhlu aspoň těch 45 stupňů. Tam to udělá ještě, tam to ještě rozvětví. Jo? Tam nám to rozvětví. Tady dole nám to nikdy větvit nebude. Oni si o ně nejde, jenom se dívat, aby to nebylo hustý, abych já sem pustil světlo, ať mě to plodí i tady. Tady já potřebuji, mě to plodilo, nejenom na koncích. Takže kde je to husté, ale vidíte, že si tam ty plodonoše si tam nechávám. Ano, ty už se nemusím bát, že mě prorostou. A dívejte, jak jsem si to prosvětlil. Jo? O nic jiného nejde. Jenom to světlo, sluníčko. A to, jak já už to říkám mockrát, kde nechodí sluníčko, tam chodí lékař. Tady zase, kde nám nesvítí sluníčko, nečekajme ovoce. A když ne, tak pořádně. Špatně. Jo? Tak, ale koncový, vidíte, že koncový jsem nikdy nezakracoval. Jo? U starých stromů,